Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filip, sejte vás u další videa z hry Herce Fano 4 z modu Kaiserreich Redux za ruský stát. No a v minulé epizodě jsme teda vyřídili po dlouhé boji, po opravdu dlouhém boji jsme vyřídili Indii. No a teď se asi budeme chystat na útok proti komunistům, to tak vypadá, protože to je asi tak jediné, co nám teď zbývá. Jinak jako tak nějak budeme vyčkávat, počkej, proč vidím, jak vypadají komunisti. Tady něco rozbitějho zásadně. Tady něco zásadně rozbitějho. Jak jsem to udělal? Počkej, hraju za Rusy. What the fuck? Aha, takže můžeme, počkej. Takže máme samozřejmě Rusové, že jo, ti můžou všecko. Aha, Slováci jako nemají nic, nebo jenom nevidím. Jak to, že je vidím, ale co mají přesně za divize? Tyhle ti mají těch divizí, to bude docela brutál. Dobře. Vzhledem k tomu, že proti mě bude stát i docela velká přesila, tak zahájíme další taktickou změnu. Ne, počkej, tady to stavit nebudeme. Tady bude totiž požadavek na rychlej útok, který zabere tady takhle, aby jsme to měli, nebo aspoň tady tak. Takže tady dáme. Trojkový opevnění všude. A my teda budeme ti, co teda budou útočit, takže super. Takže v podstatě jsme agresoři. Jako já nevím, jak ta jejich aliance je opravdu silná, ale nedělám si iluze, že bude nějak slabá, jo, to ani náhodou. A když tak budeme bojovat až do posledního muže. Což bude trvat dlouho, než bude poslední muž, protože když tak zvedneme hodně manpower a oni jako budou tak nějak v prdeli. Tady spíš bude otázka, jestli naše divize budou schopny zastavit jejich prvotní útoky. To bude spíše jiná otázka. Když se nám rozběhnou moc do Ruska, tak to bude docela blbý. A tak já doufám, že nám to půjde. Tak když tam bude mít takový počet letectva, tak ještě aby nám to nevyšlo. Bude ten počet letectva, ten bude obrovský. A potom se teda uvidí. Tak. A měli bychom potom, jestli nám zbyde nějaký čas, připravit i obranu hlavních měst. Jako tak, no, to bychom taky měli ještě vylepšit, to taky žádná. Protože třeba tady chybí koleje, ty vole. Jak je to možné? Tady tak. A ať je to trošku jinak propojený, aby jsme potom nesplakali nad výdělkem. Tak, dobrý. Ty vole. A po 100 letech jsme to dostavili. Je to mám i rozbitý. Tak to je fajn. No a ještě tady bych teda měl udělat jednu věc. Tady tak. A ještě jednu věc. Tady totiž dlouho jako nebudu hodlat hýbat, takže tady bych chtěl dát do začátku, tady dáme samozřejmě jenom nějaké malé opevněníčka. Ale budoucnost samozřejmě bude jiná. Tady bych chtěl dát desítkový ideálně, tady se odmítám hýbat dál jako. Tady nemám jediný zájem se na tom jako pohybovat nějak dále. Tak dobré. No, tohle to bychom měli. Další věc je, že já budu muset chránit i toto, anebo se tady na to sásí vykašlu, to jim dám zadarmo, i když tady jsou docela dobrý radary. Ale ti letiště tam nejsou, takže necháme jim to tady tohle. Jinak se tam nějak k nám nebudou moc dostat, že? Co je tohle? Tady bude probíhat teda ještě bitva. A tady samozřejmě bude ještě probíhat bitva. No a uvidíme, jestli nějak Američani něco ještě udělají. Nebo Španělé s čele s Frankem. Pe Franko by mohl trošku zamíchat. Tady to asi integrujeme všechno. Ale Franko by rozhodně mohl zamíchat kartama. Uvidíme, počkat, ale jak moc by mohl zamíchat kartama jako. Docela dost.
Docela dost by Franko mohl zamíchat kartama. OK. Tak, teď se to staví všecko. Všecko se staví. Já mám furt opět víc továren, než bych jako tak nějak potřeboval. Tak dobře, tak dáme další ten, protože tady jako máme, budou docela ve velkým potápět. Co nemám? Dobře, já už se lekaže železo. To by byl problém. Když jsme neměli železo, tak je to opravdu problém, ale takhle je to v pohodě. No a taky už bychom mohli začít dělat něco s tím letectvem. Třeba je dát na jedno místo. Ještě bys to musel začít označovat nějak jako tak, abych to jako mohl. Tak, tyhle ten dolet je ale brutální. Do Moskvy. Do Moskvy to vyšleme. Tak uděláme to samé. Do Moskvy. A mám tady kolik letadel? Jenom jako už deploidnutých mám strašně moc, ty logo. 5000. To je velký počet, o tom žádná. No a jdem to teda přerozdělit i ty letadla. Takže jak to tady začnu? 400, jo. Tak tady nemusím být žádný velký myslitel. Necháme to rovnou i lítat. Asi bychom mohli, že? Takže tady budou... No počkat, nenechám to lítat. Jenom to nějak přerozdělím. Ideálně, aby všude byly dva, aby však fakt jako všude byl ten počet, který potřebujeme. Takže takhle. Teď když tam vyšlu další 400. Tohle si to dám do sebe. Tak to dělá to. A dáme sem ještě 3 další 100. Tak, to máme naplněnou první věc. A teď pokračovat stíhačkama. Za začátku to budu fakt plnit stíhačkama, asi čistě a jenom. Já tady mám přece jenom dost jako těch míst a budu dávat po 5 kg. Teď už si to můžu dovolit, po tom 5 kg. A nemám jich teda jako ideální počet, ale teď se to teprve začne, teď se teprve rozbíhá výroba jako ve velkým, takže to se brzo spraví. To se brzy spraví, doufejme. Když tak mám nějaký v záloze bombardéry i tady tyhle sty, ty se taky budou hodit do budoucna. Ke konci války, pokud budeme prohrávat, tak je určitě využijem, protože budou zastaralý, že jo. Když už budeme prostě potřebovat všechno, tak to bude ideální to využít. Ale jde vidět, že pár letišť teda obsadíme. Pár letišť rozhodně ano. Jen já jsem zdravě, jestli to bude stačit. Já spolíhám na ty atomovky, že tím budu moc trošku roztentovat jejich počty letadel, protože oni většinou kryjou jenom jednu část, ale když jim hodíte někam atomovku, tak si ji hodně rychle začnou krýt. Takže když hodím do každé části, do které to půjde atomovku, tak v tu chvíli by mohli trošku rozprostřít svoje letectvo a já bych tím pádem měl trošku víc šancí. A samozřejmě hodlám i docela dost brutálně bombardovat. Ale to je takové ještě ve hvězdách, jestli mi vůbec povede vyrobit tolik letadel. Tak, takže máme 2,5 letiště obsazenýho. No a co tady? Toto je co? To rovnou můžu dát do sebe takhle. Toto je co? Jsou ty těžké stíhačky, ty rovnou můžu zrušit. To jsou bombardéry. Tyhle ty jsou docela dobrý, ty si pošetřím. Ty si pošetřím, dáme je... Ty někde tady budou chytat nepřátelský letec... nepřátelský ty lodě. Ještě nevím kde, ale někde. Takže zatím vyšleme někam jinam. Ale kam? Třeba sem. Tak a co tady ještě? Toto je co? To jsou klasické bombardéry, ty necháme zatím v Moskvě. A to jsou klasický stíhači, tak ty dáme pryč úplně, prozatím. Tak, toto jsou, dáme taky pryč. Ať vím přesně, na čem jsme. Jo, a tady tyhle ty nový letky bych měl zaopatřit ESAma. Ty mě totiž trošku pomohou. Neříkám, že nějak moc, ale trošku mě pomohou.
Já jich teda ani nemám tolik, abych to asi zaopatřil kompletně. No možná jo, těžko říct. Tady tak. Dobrý. Tak tady je naesováno už, takže super. No a co teď? Co teď, co teď? Já bych chtěl ještě tady to dát první ty věci. Teď budeme sledovat, jak se nám to dovyrábí všecko. Jakou rychlostí? 10 denně, to je slabé. Ale mělo by se to zásadně zrychlovat. Mělo by se to teď zásadně zrychlovat, tak uvidíme, jestli to pomůže. A něco prej nemám, co nemám? To je chyba. To mi zpomaluje výrobu. Od Srbska to ale dovezu, to jsou moji spojenci. Od těch to dovezu velice rád a tady budem pokračovat v dovozu normálně. Kdybych tady tyhle z ty lodě, to už bych mohl brát jako jednu komplet flotilu. A vyslat jí třeba sem. A brát jí fakt jako hotovou. Protože jsou tam i ty největší lodě. Tady toto ještě zdaleka není hotový. Ale zdaleka. Dobrý, co jsem pochopil, tak teď to půjde docela nahoru. Takže tady tak. Ale teď to asi fakt půjde nahoru. Jak jsme na tom? Aha, už děláme tady na tomhle, tady jsme začali vyrábět rychleji. Tak to je fajn. To je docela dost fajn. Proč se mě něco odpojilo od počítače? Nebo se mě víceméně spíš napojila webka z nějakého důvodu, OK, super. Ještě, že ji mám vyplou. Jo, kaučuk bych taky mohl si začít vyrábět vlastní. I tungsten mě teď začne chybět. Aha, tak to je upgrade. Tak, dobrý. Ty, co to už mi zmizlo tady to? Ten, to jsem od nich dovezl. Dobře, tak to hodíme na 20, ať to nemusím furt řešit. Ty, to je dobrý žrout, jako. No bych mohl ještě snížit. Když snížím tohleto, dám limited export, co mi to dává? Construct speed, research speed, factory output. Jako nechce se mě to úplně rušit. Zatím to necháme tak, asi když musím dovážet. Jo, tady už máme teda komplet a tady nic nemůžeme, pokud vím. Nebo můžeme? Ne, nemůžeme. Ne, ten má teda nulovou podporu, by se dalo nazvat, tady tohle to jako. A jinak jsme na tom docela dobře. Jinak jsme na tom docela dobře. Jako já si myslím, že ty aliance jsou ale vyrovnaný poměrně. Když jsme měli ještě tu Čínu, tak by to bylo vyrovnaný. Protože Čína by pro nás byla Afrika v podstatě. Nebo vlastně spíše Jižní Amerika, nebo spíše Amerika by pro nás byla Čína. To je Evropa, Rusko. Afrika a Oceánie je naše Asie. No bude to složitý ještě prostě. Bude to ještě složitý. A jde vidět, že se tady připravují všichni na válku. To jsem chtěl taky začít vyrábět. To má pokrýt v budoucnu moje problémy s sakra, proč to dělá tak blbě. S jejich vyloděníma. Ale jak vidím, tak ta šance, že mi na to zbydou továrny, je mizivá. Je opravdu mizivá, i když. A i zase tak mizivá ta šance není. No, to je úplně v pohodě. Já si myslím, že mi na to zbyde dost továren. Že mi na to zbyde opravdu hodně továren. Jen to úplně se nejde to úplně tak rychle, jak bych si představoval, no. Ale za chvilku začneme ve velkém vyrábět i strategické bombardéry. Tady těch už vyrábím 12 denně, to je dobrý. To je extrémně dobrý. Tady těch 7 denně, polovinu, no tak to tak dává smysl plus minus. No uvidíme, jak to poběží dál tady. Jo a tady jak vidím, tak už tam dala další armáda.
která za úkol bude mít, ty už nám generály. Tady ta armáda bude mít za úkol udělat tohle. Udělat tohle a potom se uvidí, co dále. Jak to teď jde do háje, tady to moc? Když jsem to překročil opravdu hodně. Docela dost. Teď už to i pocítím. Že mám tady tu nevýhodu. To já jsem zvědavej na jejich manpower, který budou schopni oni dát do toho, do hry. 400 tisíc. Oni nemají až zase tak 42 tisíc. A oni mají 1,5, že většinou, jo. Oni všichni jedou na 1,5. Z nějakého důvodu. Dává to tady nějaký extra výhody? 1,5%? Nedává. Tak to je divný. A oni potom rychle to zdvíhnou. Se vsadím. Prý zase nemám tungsten, ten bude drahej, jak vidím. Nechci to, úplně bych to nechtěl dovážet. Jo, výborně, můžu to dovážet od někoho jiného. Můžu tím podpořit nějakého spojence. Dobré, to jsem možná trošku přehnal. Takhle by to mohlo stačit. Dobře, to jsem taky trošku přehnal. Takhle to bude stačit na nějakou dobu. Jinak tady už mám teda všechno asi. Takže dobrý. Tady se to ještě na všem dělá. Jo, tady jsem chtěl dát ještě toto a na to už kašlu, nemám na to továrny teď. Teď na to nemám fakt továrny. Pro mě budou docela ohrožený tady ty místa, pokud oni nebudou mít nějaký loďstva solidní. Moji spojenci. 11 lodí, to není moc solidní, no jako. Indie mi mohla být, dát časem, počkej, co? To je nepoužitelný stát v podstatě. Počkat, co se stalo? To je nepoužitelný stát, ta Indie. Proč je na tom tak debilně? Indie Empire, tady ti jsou na tom normálně. A tady ti typuju taky, že jsou na tom dořití. Takže Indie je nepoužitelný stát, tak to rád slyším, to je vždycky potěšující. Takže to máme minus jednoho. Turecko na tom je taky docela zlé. Turecko je na tom taky docela zlé. No uvidíme, co budou schopni vykoumat. Teď už bych řekl, že mám 1000 atomovek. Takže budeme moct odpalovat do Aleluja, pokud budou továrny. Pokud budou továrny, tak budeme drat, pokud budou letadla, jako tím pádem i ty továrny. Zas něco nemám, neříkám, že ten tungsten, ne. Aluminium. To těm Srbům zaplatím celou ekonomiku. No, no, to je tak, když chce člověk pořádný letectvo v krátké době. To teď už taky dělám 14 denně. Tady těch 8 to taky není špatný. Tady těch 2, to bude slabý celou dobu. To bude slabý celou dobu. Takže tam jako si nedělám žádný iluze. Udělali jsme už teda nějací nový. Podíváme se. Dělám jak se moc letadel zase. Jo, udělal jsem jich docela dost nových. Ono se to samozřejmě v první řadě bude vyměňovat za ty starý. Tak, rovnou sem hodíme zase nějaký ESA. S tím doufám, že vyzraju na nepřítel s těma ESAma. Dáme tady další. A já taky musím spolíhat, že na ty továrny nejsem úplně na topu. Na topu by měli být Němci, si myslím. Ti mají jako asi nejlepší průmysl. Ale těžko říct. Zase tam přidělíme ESA. Ukáž, jak jsou na tom Němčouři. Jako já vidím jenom tady ten jejich počet. Těch Němců bude hodně. Není. Kolik mají? 29 tisíc letadel. 9 tisíc, 23 tisíc. My máme, budeme mít o dost méně, to je jasný, jako.
11 tisíc, ale nemáme o tolik méně. Zase kolik máme továren? 253, 255. Tak to je zoufalý boj. To už vidím teď, že ani na ekonomiku, tam ani na ekonomice nebudeme dominovat. No to bude složitý, a na atomové bomby budeme dominovat. To já se vsadím, že oni to budou mít nějak rozházený specificky. Takže já když snížím takhle z výroby. To kolik to sakra je, to je milion? Já už jsem řekl, že tam je miliarda. 1 600 000 zbraní, to je dobré. Zase mi chybí aluminium. Tady to už hodíme úplně. Ale jak říkám, aspoň podpořím ekonomiku souseda. Tady jsem zrovna, jestli to zvládnu bránit. Tady bych možná jako v jednom z mála místo chtěl tady rychle obsadit celý tady tohle. Ale to se mi asi nepovede úplně. Ale tak člověk nikdy neví. Kolik vyrábím těch tanků denně? 11. A není to zbytečně moc? Kolik mám těch tanků v tuhle tu chvíli? 6 tisíc. Tak to není zbytečně moc. Ty tanky zmizí, jo, jenom mrknu. Takže to není zbytečně moc ani náhodou. Tady už taky nic, tady nic. Nic, já už mám všecko v podstatě. Tak začneme vyrábět věci, které nepotřebujeme. Už je čas. Bych mohl začít dělat protileteckou obranu i. Až si dostavíme všechny, no nedostavíme všechny věci, protože potom zase začnu stavět továrny, jestli dostavíme všecko. To já už stavím dosti pomalej, než jsem stavil, dobře. Aha, už je jasný, co budu potřebovat. Nemůžu takovým způsobem vyvážet, teda dovážet, prej, podle všech informací. To všechno zrušíme a začneme, nadovážíme to znova. Jo, to je v pořádku. A tady chci od Srbů. Dobrý, tak tím jsme zase trošku omezili. Vývoz. Teda dovoz. Vývoz omezovat moc nechceme. Můžeme nainvestovat do těch, tady do toho. Aby jsme mohli trošku těm našim vojákům je podpořit. Polníma nemocnicema, ať nejsou tak velký ztráty. Teď už je 1100, bez 110 jich být nemůže. Takže teď už je to 1100 atomových bomb. Za chvilku dožene nám reálný Rusko s jejich 6000 atomových bomb. Nebo nějakých prostě atomových zbraní, řekněme. Ale já jsem docela zapomněl, že se bude válčit i zde. Peti tady budou taky. A oni zásobujou docela velkým, jak vidím. Co není? Beru na vědomí. Beru na vědomí, takže zvýšíme zase trošku nad to, co opravdu potřebujeme. Tady tak. A jinak by mělo být všechno. Jinak je všechno dobrý. Dobrý. Jo, už začínáme stavět i letadla námořní, který teda budou potápět jejich lodě. Ta efektivita už tady je 15, dobře, 15 denně, 10 denně v podstatě, tady bude tak 5 denně maximálně, tady to bude 15 možná i denně, uvidíme. A snížíme... Tady tak to snížíme. A začnu to házet zase sem. A co teď nemám? Samo sebou, co jiného? To můžu rovnou nechat, protože to zase bude růst, protože ještě jsme nedokončili ani zdaleka všechny továrny. Ani zdaleka. Už to samozřejmě přibývá. Počkej, to jsme možná tady u toho jsme to trošku přehnali.
Já tady dovážím ještě od někoho jiného, nebo co to má být? Počkej, tak... Jsem tady z toho jsem trošku zmaten. Aha. Kde jsme vzali tohle, to nevím, ale dobrá. Dáme tam třeba, místo tady toho dáme... Moderní destroyer. A hodíme sem další tady tyhle ty. Já si myslím, že ti můžou udělat cokoliv, ale moje konvoje mi nemají šanci potopit. To už je mi tak jasný, tak nějak. Jak to tady vypadá? Dost dobře. Dost dobře to vypadá. Tyhle těch lodí, ale děláme tak jak sraček. Tady se to zlepšuje, takže už je to 7 denně. Tady to nebude nic moc. Tady je to přes 10 denně, tady jsem dokonce... Počkej, aha. Tady je chyba. To má i všechno sem. Tam to je pro nás důležitý. Takže počkat, teď už děláme 16 denně, tak to jsme možná mohli... Zase tady nějak doplnit počty. Je tomu tak? Ano, můžeme doplnit. Můžeme zase doplnit počty. Tady tak, tady hodíme do zajista další. Jen já doufám, že tam stihneme vyrobit dostatečně těch dvojkových, protože ty jedničkový jsou nám k prdu, víceméně. Ti mají totiž prdla jízdu let. Tak poslední je, co to tak vypadá, že jsme právě vytáhli. Tady jsou mrtví, tak to bylo poslední ESO asi. Tak to bude zajímavý, ale... Ale hlavně potom bude zajímavý, jak se potom utkají ty naše letectva. To bude extra zajímavý. 12 milionů manpower, to je velice dobré. Teď už jsme překonali Němce, co? Ale na Francouze ještě stále nemáme. Na Francouze budeme muset zahájit potom naši palbu. Máme 13 000 letadel jenom, Němci mají 29 000. A já mám pocit, že Němcům oni už to možná nemají kam dávat, ale už jim to nestoupá rozhodně. Už jim to rozhodně nestoupá, ten jejich počet. Zatímco já teď mám na mé straně teď čas, já bych se mohl připravovat hodně dlouho a zničil bych je potom docela jednoduše možná. Jak říká, na mé straně dost času. To oni nemají na své straně čas. On má od nás někdo ten? Dělají srandu, že oni mají všechen ten. Oni mají asi všechno aluminium. Je to aluminium? Aluminium, je to aluminium. Oni mají všechno aluminium, to není moc dobré. Mě budou ukazit výrobu, pokud něco rychle nedobiju. To ještě existuje. A kde to jako existuje? Počkej, to je Indies. West Indies Union, co to jako je? To mě docela zajímalo, co to je tady to. To je Indie jako taková je celá naše. Zajímavý. Počkej, já jsem nedal lepší vlaky, že? Jak vidím. Tak dáme do výroby i lepší vlaky potom. Jinak tady z nějakého důvodu. To bychom asi měli zlepšit možná. Teď to dát přednostně nahoru. Na nějakou dobu alespoň. Teď se mi teda zpomalí dosti moje stavění. Nových továren, ale to nevadí. Tady jde i o to, že prostě, no čas je prostě na mé straně, tady není nic moc co vymýšlet. To všechno budu muset dovážet od nich, jim zase budu platit ekonomiku celou a veškerou. To mě vadí.
Těch už taky dělám docela dost. Jenže to je málo na jejich likvidaci. To je příliš málo. Tady tak to udělám, těch za stolik nepotřebuju. Těch strategických bombardérů, ti spíš budou na odlákávání. Ti víceméně budou jenom na odlákávání pozornosti, udělám skoro 20 denně, počkej, to mám za 5 dnů, jich mám stovku. Němci, myslím, že když nejvíc vyráběli letadla jako za druhé světové války, jak to dělali stovku denně, ne stovku denně, stovku měsíčně, tak. Nebo jako nevím, jestli to bylo nejvíc, ale bylo to v nějakém tom období, to byla stovka denně. Jsem v nějakém dokumentu zachytil. Takže stovka denně, teda stovka, kurva, stovka měsíčně. My jsme schopni udělat stovku za 5 dní. To je dobrý, a to bych chtěl zvýšit ještě, to bych chtěl ještě zvýšit na... A jsme jich vyráběli 30 za jeden den. A to už by bylo asi hodně, jako. Tak, já si myslím, že totiž manpower bude docela drahocená věc. No dobrý, jinak nepotřebuju. A tady jsou kde jinak? To mě zajímalo. Jo, to jsou tady ti a tady ten. Ten stojí, ten postává kde? Jo, ten je tady, aha. Přemýšlím, jo, já ho vyšlu tiž sem, aby rychle obsadili... Tady tohle z toho území budu chtít rychle obsadit, aby kapitulovala Riga. A potom samozřejmě i tady tohle z toho budu chtít rychle obsadit. Ale to až posléze. Tady k tomu budu mít lepší jako víc času prostě na to budu mít. Jak to vypadá s výstavbou tady? Stavíme o 106. Takže dobrý. Trochu se to tady zlepší, si myslím. Bych zase tady mohl roztentovávat ty, že? Letectvo. Ale jako co se dívám, tak ono to docela padá s tím letectvem, jak investuju do toho letectva, tak to padá víc a víc. Ten manpower, což ono je to logický, že jo? Proto to chce 20 000 mužů. 500 letadel chce 20 000 lidí z manpoweru. Tyjo, já teď přemýšlím, že to možná bude omezovat Němce a spol. Ze začátku války, než mobilizujou pořádně. Já samozřejmě taky rychle mobilizuju. Ale je to ze začátku bude docela dost omezovat, si myslím. Takže tady je moje síla částečně. Já budu mít tady v tomhle tom lepší letectvo. Prvních pár, no vlastně lepší. Já tady jsem jediný, kdo tady má letectvo, takže ho nebudu mít lepší do řití. Takže to mi taky nevíde, hele, tady mám tady taky letiště. Aha, ne, dobrý, v pořádku. Za chvilku už přestanu stavět ty. Za chvilku přestanu stavět továrny a začnu se soustředit na opevnění. Pracující furt demonstrujou. Bychom to měli rozstřílet. Tak jako hold musí omakat, hold přes časy. Zem jde do války. Tak se musí usnažit taky trošku. Když jsme u toho, tak já už bych tady mohl začít roztentovávat další letadla, že? To je jako také pravda. Ty těch mám taky docela dost. Uvidíme, kolik toho budu schopnej bombardovat. Tady samozřejmě budeme bombardovat města a všechno, jo? To bude totální destruktivní válka. Tady přežije jen ten nejsilnější. A prej tam má moc letadel. Dobrý, už otáhli ti, co tam byli. Počkej, aha, mě tady někdo totiž pokrývá. Mě tady nějaký odsaz zavazí totiž. Já ho tady, ale on určitě zas odletí. Budem doufat, že zas odletí, jo. Tak a za chvilku se znova podívám, kdo má víc letadel. Asi závodím s Němcema ze začátku. Tak. A ještě tady máme další letiště.
Ze začátku budu teda fakt závodit asi s Němcema teď a potom celou jejich aliancí. Jenže oni furt mají jako lepší tu sílu na výrobu. Super. Tak. No a tady tyhle ty přesunu, co já vím, třeba sem. Z Moskvy totiž budou lítat taktické. Těch už mám taky pár. Tady si myslím, že asi vítězím na počet v taktických. Co to je? Jo, asi já mám označený jiný. Tyjo, jsem se lekl. Ty má jaký dolet. Jo, to se dá. To se dá. Chtělo by to lepší dolet, ale tohle se dá docela dobře. No a teď mě zajímá počty letadel. Ty bo, že to zas spadlo, ten můj manpower. To já mám dost. Kolik jsem měl před chvilkou? Skoro 11 milionů, že? Tak o půl milionu. Kolik mám lidí v armádě? To mě docela zajímalo. Ono to ještě propadá, ale i tady díky tomu. Ale kolik mám lidí v armádě? To je 60, tak to není tolik. A čistě v letectvu? 1 200 000 lidí. Nepočkej, jo, armádu to ukazuje jenom jako na zemi, takže v celkově v armádě je. Nikdo neví. Tyjo, to bude hodně, to bude tak 5 milionů lidí možná už za chvilku. Tak to není málo. To rozhodně není málo. Jo, už zase vyrábíme ve velkým továrně, jak se na to dívám. Počkej, já dovážím tady nějaký šašku. To nechcu. Chci dovážet tady od našich loutek, abych jim podporoval ekonomiku. A tady, jak říkám, tady není od koho. Ale je tady Siam, počkaj. Kde je ten Siam? Tady. A ještě můžu od Číny. Jako od dalších. Ti se s námi nejsou v alianci, ale tak aspoň něco. Aspoň nejsou proti nám, asi ani nebudou. Ti se ke komunistům nepřidají. Pevně to teda aspoň věřím, jako pevně v to věřím. Ves jo, tak to je vrcholná zrada. Tak, lepší vlaky. A už vyrábíme 24, 25 denně stíhačů. To je dobrý. Tak se krát to nevyměnil, nebo co se stalo? Teď se furt prejdějí ty starý. Tak místo čeho jsem to hodil. Místo čeho jsem to hodil do řídě, co tady bylo, jeden vlak. Počkej, já vyrábím dva vlaky, já jsem dement. Tak to je chyba. Tolik vlaků zase nepotřebujeme. No, výborně. Už se začíná pracovat na opevněních. A tady už by mělo být klid, si myslím. No, ještě úplně není. A teď tím, že tady to ještě není propojený. A tady bych ale mohl zvýšit takhle. Tady už to tak mám zvýšený. No a ono se to zlepší. Super. Jo a tady bych měl připravit další letadla. A to námořní. Těch teda taky nemám nějak extra moc. Ale aspoň něco. Ti mají ale hovno dolet teda. Ti mají ale hovno dolet, fakt jako ti mají hovno dolet. Tady můžeme hodit další. Tam taky budou dobrý. Ti může ukrýt jenom určitý místo, na to, že tohle je tak daleko. Ve výzkumu, tak to má fakt jako prd dolet. Tady hodíme ještě další. Tady hodíme ty zastaralý. A potom ještě něco hodíme k Turecku. Počkej, co to je? Námořní. Aha, dobrý.
Si myslím, že i tady to jsou námořní, ale prej ne. Tak, tady hodíme ty zastaralý, jak říkám. To nám trošku zase zvedlo počet našich letadel. A tady to takticky přetentujeme. Tak, dobrý. Veď mají dolet dobrý. No a potom to budu muset nějak kolem té Indie a kolem všeho to tak nějak udělat. Tady tohle, ať by jako, když už se mi budou chtít vylodit, tak aby je to i stálo něco. Aby si prostě nám aby si tam prostě nepřirazili ke břehům a adios. To si myslím, že teda pomůže. No. A já si myslím, že tady můžu ukončit. V příští epizodě asi ještě budeme pokračovat v přípravách, ale možná už jej napadneme. To se uvidí, protože stejně ještě nemáme tohle to vůbec. To bude na docela dlouho. A potom bych možná ještě chtěl trošku dalších letišť tady, do Turecka, tady, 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 do Indie. Prostě si to pokrýt nějak kompletně, což taky bude stát další letadla, že jo, a letadlama. Podíváme se, jak jsme na tom teď na letadla. Manpower mi zase jaksi zmizel. A letadla, jak jsme na tom, 23 800. 29 tisíc, dohnali jsme v podstatě Německo za takovou chvilenku. Jak říkám, Německo má nevýhodu, oni budou mít další letadla v záloze, jenže díky svému malému manpoweru, který budou mít, tak to letectvo nebudou moc vůbec deploynout možná, vůbec jako. To se ještě uvidí, jak moc budou aktivní ve válce, protože já je bombarduju v tu chvíli, jak to půjde, tak je prostě na ně tak je zaházím bombama. Což by jim mohlo hodně poškodit armádu a sebrat jim manpower, takže já budu spolíhat na to, že se mi to povede, že nebudou schopni tak rychle mobilizovat. No, uvidíme. Francouzi mají 27, Němci mají o trochu víc, no. Britové, tak to je shit. A lodě? Na lodě nestačím ani Britům, ani Francouzům, takže tam to bude taky problematické. No, uvidíme. Takže tak, já se rád za sledování, budu rád, když je like, odběr komentář, no a u dalšího videa. Čus.